čau, tak máme tu nový video a tentokrát razíme na plavbu z Royal Caribbean. Jedeme na Bahamy a teď teda hledáme terminál, protože GPSka nás vyhodila na jedné straně. My jsme došli pěšky na terminál G a musíme dojít na terminál A. Aspoň doufáme, nám to tak řekli, ale na palubních vstupenkách to není. A s těma báglama je to docela masakr. Takže jdeme najít loď. Asi po 20-minutové cestě s báglama jsme konečně na místě a jdeme se naloďovat. Jsme na lodi, našli jsme i pokoj, máme ho v druhém patře, ale museli jsme odejít, protože vstupy do pokoju jsou až od 1 hodiny, takže musíme počkat ještě 15 minut. Ale šli jsme se podívat na ledovou plochu, kterou máme o patro vejš. Takže máme na lodi i ledovou plochu, můžeme chodit bruslit. Lodní tanečky. Tak už je jedna, dostali jsme konečně pokoj. A je to tady parádní. Takhle máme postel. Gaučí, okno s výhledem, televize, zrcadlo, vypadá to pěkně, moc pěkně. A tady je naše koupelna. Přesně takhle to vypadá. A my máme hlad. Takže jdeme hledat jídlo. Tady máme jídlo. Tady nás sem dovez a teď jdeme do města.
Docela zajímavý zážitek. Jsme vystoupili z vody, dorazili jakoby na začátek města. Tam bylo strašně černochů, taxikáři, biletáci, co řvali a nabízeli výlety, odvozy a prostě všechno možné, co můžou nabízet. My jsme nakonec všechno odmítli a vyrážili. Jediného centra, co tu je, přesně tak. Že nakoupíme magnetku, tu jsme sehnali, ale jinak nic, protože všechno zavřený už. Zavíraj tady prostě. Jediné místo po dvou dnech, kde? Nechci zdá no tak natoč tady ty okolní nomády taky. Ale je nás tady víc, jo? Díky tomu jsme si všimli, že tady Díky tomu jsme se všimli, že tady Wi-Fi zadarmo totiž, protože nás tady hodně. Jdeme si zkouknout internety po dvou dnech a pak vyrazíme na večeři. Dobré ráno, včera večer jsme ještě zašli na kouzelnický představení. Tady samozřejmě na lodi a na pool party. A diskotéka venku u bazénu,
Já jsem byl teda strašně unavený, takže na přistání jsem usínal a u party jsem pak jako si dal limonádu, sednul do výřivky a sledoval to z té výřivky, což bylo jako paráda, luxusní. A o půlnoci, ne, v jednu jsme šli teda spát. A teď je 6 ráno, protože jsem chtěl zkusit natočit úsvit na moři. Takže jsem si přistal a řekl jsem si, že rovnou natočím ještě poslední část lodě, kterou jsem jako nenatočil, takovou tu sportovní část, protože je tady fakt všechno. Vlna, jako v surfaréně. Tabulgány tu máme, kde člověk se nudil. Houpací sítě. Prolejzačky. Ty teda asi pro děti. I když vešel bych se tam. Houpačky. A nejvíc. Daně bychom mohli jít na ostrov a teď loď se rozjíždí a ostrov je fuč a něco hlásil, že asi kvůli špatnému počasí. Ale svítí sluníčko, nefouká vítr, než jsou vlny, takže nevím, co si vymyslel. Tak jak jsem točil ráno, tak je to pravda. Bohužel loď se otočila a odjela a nechal nás vystoupit Coco Kay. Ale proto, hlavně nenechají nás vystoupit, protože je hnusný počasí, jak vidíte. Moře, obrovský vlny. Kvůli tomu nás nenechali vystoupit. Strong high wind and rough sea. Přesně tak, takže tady toho důvodu, jo. Dneska je asi nejklidnější moře, co jsme tady zažili, nebo oceán. Celý den krásně,
a vítr fouká chvilkama trošku, jo, takže opravdu, opravdu divný. No ale jinak poslední dva dní jsem to nenatočil moc, protože jsme byli jenom tady na lodi. Včera jsme relaxovali, bazén, výřivka, lehátko, sumění, jídlo. Večer jsme byli na představení, jak se můžete podívat. No a key. Okay, anyway. Okay. Okay. They're perfect. Way to put the flip on it. All right, anyway. Faster. Faster. Seriously, just whip these things. Okay. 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 Yes. Skills to pay the bills. All right, anyway. Jak jste viděli, bylo to velice, velice krásný, zajímavý. No a večer jsme šli spát, protože jsme byli unavený. Dneska, až jsme nechtěli, tak jsme zase byli na lodi, zase jídlo, výzivka. Teď jsme byli nějaká soutěže, nejlepší muž v lodě. A nesoutěžil jsem. Nejvíc sexy muž v lodě, nebo teda na světě. A nesoutěžil jsem. Ale mohl jsem vyhrát samozřejmě. No a teď jsme tady koupili nad bazénem a za chvilku budeme zase jíst a ráno vyluďujeme, no. Bylo to pěkný, až teda na to, že nám zrušili jeden den.